Ahoj, a teďkon z ty polečky půjdeme vypustit. Já bych je měla mít tady v podběráku, jo, tady jsou. Já vám takhle ukážu, kteří tam plavou, možná je vidíte. No a teďkon si je zkusíme vypustit, já udělám druhou rukou. Já vám ukážu, kolik jich tam je, hodně jich tam je. A teď je takhle jenom na vám takhle naposled ukážu. A uděláme šup. A ať si vyplavou. Co jim úplně nechce, že kle. Hele, už jeden vyplouvá. Ne? Už? Takže jeden volnej. Ty si pluje. Tady. Tam, že ho vidíte. On se schoval do kamínku. A tady vypustíme ten zbytek. Jste volný. Tak to uděláme ještě trošku jinak. Já udělám takhle prostě. Tak. A jsou volný. Jo, tady vidím jednoho, jak pluje. Vy ho asi nevidíte. Jo, a to jsou všichni teda. Tak jsme takhle vypustili naše pulečky.